Zdar tady Strojda, vítám u dalšího videa. Včera jsem psal na Facebooku, že si dávám asi pauzu a nebyl bych to já, kdybych hnedka druhý den netočil video. Omlouvám se za takovou trochu horší kvalitu. Řeknu k tomu něco na konci, co a jak točím, co zkouším. K dnešnímu videu mě přivedla moje žena, která četla na netu nějaký příspěvek. O čem to je, máte v názvu videa. Nějak jsme se tam bavili a mě to přivedlo vlastně k tomu, že bych k tomu chtěl něco říct, jakoby ze svého pohledu chlapa, táty od dvou dětí a něco k tomu o tom, jak je to mateřství dneska braný, nějaký mýty kolem toho a tak. Už jsem o tom trochu dřív mluvil, ale dneska to bude zase z trochu jiného pohledu. Tak jo. Takže jdeme na to. Tak, jsme nad tím příspěvkem. Je to z webu mojetehotenství.cz. Nadpis je Nesnáším své dítě, takže si to nějak pročteme a jak tomu něco řeknu, teď už jsem v menším okýnku, tak to není snad tak hrozná kvalita. Dobrý den, jsem skoro 2 roky na rodičovské dovolené se svým dítětem. Bohužel není den, kdybych nelitovala svého rozhodnutí být rodič. Neposlechla jsem svůj rozum a přesto jsem se rozhodla mít své vlastní dítě. Myslela jsem si, že když bude mé, bude to něco jiného. A taky jsem si říkala, jestli přece ženská, od té se očekává rodit děti. Mému dítěti budou 2 roky a naše soužití je jen o vzájemných sporech a nepříjemnostech. Jsem psychicky úplně na dně, nevím, co je smích a když už se směju, tak je to jen proto, že se směje i ona. Nic mě nebaví, nezajímá a co je nejhorší, nebaví mě mé dítě a nesnáším ho. Jsou momenty, kdy se s ní ráda mazlím, ale to je jen, když jsme spolu pohromadě všichni. Jak mám k ní určitý pocit odporu, když jsme sami. Tak to je ta první část. A je to teda o tom, že tady píše, že nesnáší to svoje dítě. Ono se to pak trochu ještě rozvine dál v té další části, k tomu se ještě dostaneme. Tady mě zajímala ta část, jak píše o tom, neposlechla jsem svůj rozum a přesto jsem se rozhodla mít své dítě a taky jsem si říkala, jestli přece ženská, od té se očekává rodit děti. To je přesně jeden z těch mýtů toho mateřství, který dnes, v dnešní době je. O tom, že vlastně ženy, že by měly prostě všechny rodit děti, všichni by měly být skvělý mámy a všechny by měly chtít děti a tak, a to prostě takhle není. Jo. Každá žena, každá ženská je vlastně v tom individuální. Jsou fakt ženy, které prostě ty děti ani mít nechtějí, některý nemůžou samozřejmě a chtěli by, některý ani nechtějí. A když už je mají, tak nemusí být nutně dobrý mámy, stejně jako tátové, nejsou vždycky dobrý tátové. Jo. A i když ta příroda to nějakým způsobem zařizuje a vlastně fyzicky to dítě jde porodit, tak ty přírodě asi úplně nejde o nějaký jakoby super asi emoce a nějaký vztah s tím dítětem, protože tam jde o čistou biologii, nějaký přežití a tak. A ty děti jsou dost odolný i psychicky, že dokážou zvládnout jak lec, který prostě rodinný prostředí. No. Takže tady ona píše, neposlouchala jsem svůj rozum, prostě cítila, že to dítě asi nechce, ale stejně prostě do toho šla. Tady ono se to pak projevuje i dál, ale vždycky u těchto příspěvků, já to řeknu už teď, nebo u nějakých názorů těch matek, co jsem četl už víckrát, já nevím, na Modrém koníku nebo někde, tak vždycky v těch názorech chybí prostě ten manžel a ten otec a ten partner. Já nevím, jestli to fakt ty ženský tak vnímají, s mojí ženou jsme se o tom bavili, a asi částečně jsme se teda o tom bavili, já vlastně taky nevím, jak se na to úplně dívá, ale vím, že prostě, ale zase to vnímám, že ona je taková, jo. Že to jakoby vnímá hodně sama za sebe, což je určitě důležitý. Ale prostě v těch úvahách mě tam vždycky chybí jakoby ten partner, jo, který prostě tam hraje taky roli. Jo. Nepíše třeba ona o tom tady, jestli k tomu nepřesvědčoval ten partner, protože to se taky dost často stává. Jo, že ty ženský do toho chtějí jít kvůli tomu, že je do toho tlačí ten partner. No. Pak tady píše, že dítěti jsou 2 roky té dceři, je to o vzájemných sporech, nepříjemnostech a ona je psychicky jako úplně na dně. A tohle, když člověk se tak z toho prostě přichází úplně takový smutek, jakoby co se týče prostě toho dítěte. Jo, to se ještě dostaneme pak dál. Jo, ale že prostě to dítě vlastně v tom vyrůstá, že i když se s ní mazlí někdy, tak má prostě k ní pocit nějakého odporu. No. Ta je prostě důležitá poznámka, je to, že to dítě to prostě úplně vnímá, úplně ani ne na 100%, ale na 1000%. To dítě fakt úplně naplno vnímá ten vztah k té matce a nějak si z toho bere prostě svůj charakter, jo. Takže to dítě tím tak jako tak bude nějakým způsobem ovlivněný. Jo, ale
prostě život nekončí, jo, dá se s tím prostě nějak dál pracovat. No nic, k tomu se ještě dostaneme, tak jdem dál. Nemám trpělivost na její vzdory, trucování, tudíž nejsem důsledná při její výchově. A asi hlavně z toho plynou mé problémy. Dítě mě nezná jinak než naštvanou, nemluvnou, mračící se a řvoucí na něho a všechny kolem. Nemám na něj dost energie, vždycky je mnohem aktivnější než ostatní děti. Chvilku neposedí, ignoruje opakované zákazy a když jí za to například plácnu, až jsme sami, tak se mi vysměje. Je šťastné, když může být se svým tatínkem a jinými lidmi, to se rozáří a radost někým utíká. Se mnou nemá důvod se smát, a když už tak, jen protože musím. A tady se zastavím, protože pak se dostává víc k sobě. Mluví tady o té nedůslednosti při té výchově. Jo. To je vlastně zdroj toho, proč s tím že není tak s tím dítětem spokojená. To je právě takový to místo, kde se dá jakoby najít nějaký východisko z této třeba situace, jak s tím pracovat. Narážím na to, že když každý rodič není prostě ideální rodič a každá matka není ideální matka, tak tenhle pocit není jakoby jednorázový a na furt stejný, ale prostě se mění, jo. A dost často se mění právě tím, že se nějakým způsobem vymyká z rukou ta výchova toho dítěte. Jo. A já mám pocit, že tohle se často stává právě v momentě, kdy si prostě člověk neví rady jakoby s tou výchovou. Jedna věc je nějaká výchova, která se dá i třeba vyčíst z nějakých knížek, jak k tomu přistupovat, ať už to je nějaká trochu svobodnější, respektující výchova, jako je něco ta naše, nebo nějaká přísnější. Ale jsou tam prostě takový základní nějaký poučky, který jakoby jdou dodržovat. A pak to jakoby začne líp fungovat, jo. Tady z toho, jak ona to píše, tak je vidět, že prostě si fakt s tím neví rady. Ale přitom by stačilo, já nevím, jakoby, ale ono to asi není vlastní, jo. To se takhle těžko radí, protože nejlíp vychováváte dítě tak, že jste upřímní sami k sobě. Jo, proto je tam prostě důležitý asi i ten partner, protože se říká to, že prostě ta máma spíš ty děti nějakým způsobem rozmazluje, nebo je pro ně s otevřenou náručí, je prostě na ně taková hodnější a je k ním blíž a táta, nebo ten zas tam mužská, nebo taková jangovější výchova, to už může mít i máma, jo. To já jsem v tomhletom jako takový rovnoprávný. Tak ten otec tomu zas dává nějakou disciplínu a řád. A to je to, co těm dětem prostě chybí, jo. Pokud prostě tady ona píše, nejsem důsledná při její výchově, tak zase stejně tak o to důslednější může být ten otec a to pak nějakým způsobem zafunguje. Ale prostě takhle to je, jo. A podle mě, když si ty ženy nebo i muži prostě od své i matky, když si dávají na sebe moc velký nároky, tak pak v tom nějakoby selhávají. Jo, to je něco, co jsme museli taky pochopit, já i žena, časem, že prostě nikdy nebudem dokonalý. A když ona tady píše, že dítě mě nezná jinak než naštvanou, nemluvnou, mračící se a řvoucí na něho. No to jsou stavy, které my zažíváme třeba taky, protože prostě jsme takový, no nejsme nějaký svatý a ať už se třeba nepohodneme s ženou na něčem, nebo my na ty děti taky nějakým způsobem křičíme, protože prostě třeba nemlátíme, že jako fyzický tresty, ale někdy je potřeba prostě zvýšit hlas a někdy jako je dost víc, protože už to fakt jako je potřeba nějak jako zastavit nějaký chování, takže ho chytnout a třeba na něj zakřičíte. Ale prostě tomu podláháme té naší prostě nedokonalé osobnosti a to tam prostě je, jo. Ale je důležité si to prostě nějakým způsobem nevyčítat, jo. To zas jsem tady chytrý nad tím, co ona píše. Ona tady píše, že je taková jakoby pořád, no. To už je prostě nějaký, to už je jakoby špatný, jo. Že je to právě důležitý, že i když jste někdy takovýhle a třeba jste ošklivý na to dítě, tak je důležitý být tomu dítěti fakt upřímný. A třeba mu to vysvětlit prostě takový, i když to malé dítě to jakoby třeba nechápe, co mu říkáte úplně, ale minimálně pochopí tu naléhavost ve vašem hlase a tu upřímnost. A když uděláte něco, co víte, že jste udělali špatně, tak se tomu dítěti prostě omluvte. Jo, já jsem taky na prcka, kolikrát jsem prostě na něj, jsem už třeba unavený, naštvaný, cholerický někdy. Tak prostě jsem na něj ošklivý, jeho to prostě zarazí, třeba se schová přede mnou nebo něco takového, nebo se s mnou nechce pak bavit. Tak já pak za ním přijdu a prostě se mu omluvím a vysvětlím mu, proč se tak chovám. A i když v tu chvíli on mě třeba jakoby nějakým způsobem neodpustí, nebo prostě hod jsem takový a budu zase takový příště, jo, to není pro něj žádný východisko, tak ale aspoň ví, že nad tím přemýšlím a že jsem v tomhletom smyslu nějaký, jako mám nějakou sebereflexi a minimálně aspoň to dítě nějakým způsobem
o to něco naučí, jo? Protože emoce prostě špatný nejsou, ani zlost nebo nějaký naštvání není špatná emoce, ale emoce jsou od toho, aby proběhly a člověk se od nich vyčistil, aby prostě nezůstaly někde usazený. Takže když už člověk podlehne nějakým emocím a jsou třeba špatný, tak pak je může zase prostě se nějakým způsobem trochu zjít zpátky nebo se za ně omluvit a pak už zase může být další den prostě šťastnější. Jo? Tak vrátíme se k tomu příspěvku. Nevěnuju jí tolik pozornosti, popadám do depresí. A teď, jak bydlíme sami, je mi lhostejná. Mám na ní neustále vztek a kolikrát už mám pocit, že jsem tu zbytečná. Někdy nezvládám své pocity a přeji si, aby můj život skončil. Tady právě to přešlo do momentu, a k tomu se ještě pak dostaneme pak v komentářích, že vlastně, že padá do depresí a že má prostě pocit, že je zbytečná. Tady je vidět, že prostě se to týká i přímo jí osobně, jakoby tý maminky, no, tý matky, že prostě ona sama má nějaký psychický problém vlastně. A třeba to, že to tady píše forma nějaký sebeterapie, nebo by to měla řešit nějakou další jinou terapii, ale tady mě taky právě zaujalo to, že teda teďka a teď, jak bydlíme sami, je milhostejná. Jo. To znamená, není s tím partnerem, s tím otcem. A to sice předtím ho dřív zmínila, to jsem trochu přešel, že když je s tatínkem, tak prostě je, nebo s jinýma lidma, tak je vlastně šťastnější. A tady ten otec zmizel jakoby úplně a to je prostě, tam chybí úplně půlka toho příběhu, protože prostě, když to dítě vyrůstá samo s jedním rodičem, tak to prostě už není jakoby ideální, jo. Prostě by tam fakt měl být ten pár, nějakým způsobem a měly by tam být nějaký třeba dva způsoby ty výchovy, jo? To ani neřešíme, jestli by to má být chlap ženská nebo dva chlapy, dvě ženský. Jo, ale ten partner dokáže prostě jak pomoct tím dítětem, tak prostě i poskytuje nějakou trošku i terapii tomu tý partnerce. Jo? I kdyby se měli hádat mezi sebou, tak aspoň si to nevybíjí na tom dítěti, ale třeba na tom partnerovi. A už to je taková menší ponorka, než jenom s tím dítětem. Jo? To se vrátím k tomu, co jsme četli ještě předtím, že když je šťastné to dítě, když je s tatínkem nebo jinými lidmi, radostně k ním utíká. Tohle je podle mě taky dojem, který ty matky můžou dost často získat, že prostě ty děti mají někoho radši, než je samotný, protože oni jsou s těma dětma prostě nejčastěji, zvlášť když jsou ty malí děti, otec je třeba v práci a ta matka je s tím dítětem doma, tak má pocit, že pak tak prostě zažívají různý strasti, teď ta matka ho musí furt jakoby vychovávat, musí ho k něčemu nutit, k jídlu, tomu, aby šlo na nočník, aby se chovalo prostě hezky, aby nezlobilo, aby nedělalo prdel nebo něco takového. A přijede ten pak otec z práce, to dítě už je za ten celý den unavený a jen si slízne tu smetanu, protože to dítě jakoby si rádo odpočne od té mámy. Že? A pak si ty mámy z toho mají prostě takovýhle špatný pocit, že mají pocit, že jsou nějaký špatný mámy, že vlastně to dítě se vztahuje k jiným a k ním ne. No. Jenže prostě takhle se to prostě stává a já nevím, úplně nevím, jak to jako řešit, možná mít nad tím nějaký nadhled. Ale neznamená to, že to dítě vás, ty matky nemá rádo, ale ono má rádo prostě víc lidí, že jo. A i třeba toho tátu a samozřejmě hold, když se tam cítí líp, tak se tam cítit bude líp, jo. Ale to je prostě takhle, to je nějakým způsobem si to ještě víc stahovat na sebe. Neukazuje to moc ani na to, jak já jsem špatný rodič, nebo jak ta matka je špatná matka, ale ukazuje to i na to dítě, jakoby, jaký ono je a to dítě za to taky jakoby může, jo? Dá se to na něj trochu i svít, dá se říct. Jo? Prostě tohle se prostě stane. No? Já mám pocit, že pak tím ženským, že pak chybí, zvlášť když jsou sami třeba, nejsou tolik společenský, tak se z toho nemá jak vymluvit, ale prostě to jsou věci, o kterých se prostě neví. Já nevím, jestli se ty matky baví se svýma mámama jako s babičkama těch dětí o tom, jaký to je. Jestli ty babičky nebo ty mámy jejich jim to i řeknou, že se cítili takhle špatně. Kolem toho prostě mateřství je právě takovýhle étos toho, jak to je takový sluníčkový, ale ono to prostě tak není skoro nikdy, dá se říct. Jo. Prostě tak já to vnímám, že to je 50 na 50, jsou špatný dny, dobrý dny, ale o tom se prostě nemluví a předpokládá se, že to bude všechno strašně v pohodě. Stejně jako u partnerství a manželství se tak trochu předpokládá, že to bude v pohodě, i když tam se to ví, jakože, že se mluví o manželství, že to je nějaký vztah, na kterým se musí pracovat, budovat ho a nějakým způsobem opečovávat. Jo. Ale kolem těch dětí, já nevím, jestli žiju v nějakým váku, možná mi to potvrdíte nebo vyvrátíte, ale prostě tam se vůbec o těch věcí nemluví, že tam přichází takové momenty, kdy ty děti jsou i takový nevděčný a jako je to všechno v takový jakby mlze.
Takže tady zase ona, jak to píše tady ta maminka, tak je to už fakt nějakým jakoby horším stavu, jak se spojení s depresema a jde i hodně voní. A už to jakoby není úplně ideální, ale prostě nějakým způsobem to je jenom o něco extrémnější situace, než to, co zažívá já. Podle mě dost maminek prostě tak jako tak, jo, když jsou sami prostě s těma dětma. A tak už to jdem, už to začíná být za dlouhý video, super. Nedokážu žít s dcerou sama v ten moment, se ve mně stupňuje den od dne víc. Jsem pořád se vším nespokojená, nedokážu ovládat své emoce, vytočí mě každá drobnost. Hned řvu a nadávám, jsem plná vzteku, že to tak je a nedokážu to změnit, i když chci to změnit. Když se dcera rozbrečí a já nevím, co s ní, chytnu amok, křičím na něj. A nejraději bych ho někomu dala, ať si ho vezme a nevrací. Nejraději jsem, když spí a já s ní nemusím mluvit a věnovat se mu. Dítěti se věnuju, péči nezanedbávám, ale všechno dělám jen proto, že se to musí a má. Nedřvu, nadávám, nedokážu to změnit, i když se teda rozbrčí a nevím, co s ní, chytnu amok, křičím na něj, nejradši bych ho někomu dala, ať si ho vezme a nevrací. Zase jo, tohle jsou části, já mám pocit, že to zase je něco, co zažívá každý rodič, ne třeba tak často a tak extrémně, ale já taky prostě někdy na to děti nemám náladu a je radši se někde zahrabu, nevím, jestli to mají teda otcové muži takhle. A jsem rád, když se tomu dítěti zase věnuje moje žena, že jo. A strašně vlastně respektuju svoji ženu za to, že ona s těma dětma je mnohem další dobu a že to vlastně zvládá, i když s tím mývala taky prostě problémy. A jako snášela to třeba ze začátku hůř, a hlavně to první dítě, já už jsem o tom mluvil v tom videu o porodech, myslím. Jo, tak prostě ona má na to mnohem víc síly a s těma dětma vydrží fakt mnohem díl a nikdo jí od toho nepomůže. Leda, když by prostě bylo po ruce nějaká, jakoby, nevím, chůva jsem zrovna nechtěl říct, jo, ale třeba babička nebo někdo. A ta ženská si pak může jakoby odpočinout, ale prostě tyhle ty ženský fakt zažívají. A tyhle pocity, ať si to dítě radši někdo veme a ať už se nevrací, to je podle mě. Teď takhle to napsané vypadá strašně definitivně, že to je dlouhodobý pocit, ale to je spíš jen jakoby někdy. A jako nemůžu tvrdit, že bych něco takového taky nezažil. Samozřejmě to dítě jako pryč dát nechci, jo, ale prostě v té aktuální emoci, která dokáže být hodně silná, tak se to fakt jakoby tohle stává. Jo. Prostě fakt je vidět, že tato maminka, že i když má nějaký problémy, který by se měli řešit asi, že už to jsou nějaký depresivní stavy, tak spíš hlavně ten problém je, že žije prostě v úplný jako ponorce. A s tím dítětem jí nikdo vlastně nepomůže. Jo, nepíše tam o té své rodinné situaci a tak, a tady prostě fakt strašně pomůže ten partner, pomůže prostě i ta rodina. A třeba taky pomůže, když to dítě půjde jakoby do školky, jo, dřív. Ještě za komunistů, když byly jesle, tak třeba matky, které nechtěli se takhle úplně starat, tak ty děti mohly pak dát jakoby do jeslí a nabrat aspoň nějakou energii a pak se tomu dítěti věnovat. Dneska ty matky jsou prostě strašně dlouho s tím dítětem sami. Je tady i ten trend, že jsou ty dlouhý rodičovský, nevracejí se do práce. Na jednu stranu se říká třeba, že ty děti by měly být s těma matkama, že ty školky nejsou zase jako ideální na tohle, že prostě to dítě chce být s tou svojí mámou, ale jako jak vidíme, tak ne vždycky je to s tou mámou prostě takhle jakoby ideální, no. Takže i když ona píše takovýhle jakoby drsný věci, nesnáším své dítě, tak podle mě to jsou pocity, které zažívá každý rodič prostě někdy a je potřeba prostě s tím počítat, no. Podíváme se na komentáře, co tam píšou k tomu lidi, protože to mě docela zajímalo. A tady první komentář to psala zrovna moje žena, tak a to se toho netýká úplně, tak to budu, když tak přeskočím. Když tady zmiňovala to, že jsem jí asi někdy řekl, což úplně nevybavuju, ale je to něco, co bych řekl, že vlastně, i když člověk dělá ty chyby a prostě třeba rok to dítě vychováváte třeba špatně a chcete to změnit, tak jakoby je dobrý, kdykoliv se zatím za to minulosti dá udělat tu stá čára a prostě začít každý den jakoby znovu, jo. Že každý den je nový začátek a prostě můžete ten přístup k tomu dítěti prostě změnit později. Samozřejmě už tam můžou vzniknout nějaké jako škody, ale prostě za prvý ty děti jsou fakt odolný a za druhý prostě máte ještě celý život na to nějakým způsobem napravovat, jo. Není potřeba jakoby házet splintu do žita, jak se říká, ale prostě dá se na tom pořád prostě pracovat a zkoušet to nějak změnit. No. Tak tady píše nějaká, já jsem čekal třeba nějaký trošku hejt, že tam bude od těch jako dalších maminek, jo. Ale ono to je vlastně docela obráceně. Je mi to líto, jsem máma dvou chlapečků, někdy je to náročné, být mámou není snadné. A píše tady, obraťte se na psychologa, to tam pak píšou víc lidí a
To je takový trošku jako dneska ty psychologové taky moderní, ale o tom to je, jo. Pokud tam už mluví o nějakých depresích a je to fakt takhle náročný, tak asi to je na místě, no. Manželka má, tady píše nějaký otec, to je dobrý. Manželka má ten samý problém, ale řešíme to, už je týden na psychiatrii, dělá pokroky, můžu doporučit hospitalizaci na psychiatrii, jsou tam odborníci. Jo, to psychiatrie, to už je trochu drsný, ale jako je to takový stigma trošku, ale tady se mi líbí, že to vlastně píše ten otec, a že to nějakým způsobem řeší takhle spolu a fakt to nějakým způsobem i může pomoct, jo, takže to je asi ta jediná jakoby dobrá rada, no. Také znám, byli jsme bez babiček, přátel v cizím prostředí, byl jsem jediný člověk, s kterým moje dcera trávila veškerý čas a dávala mi to sežrat. Naučila se se mnou manipulovat a dodnes perfektně ví, jak mě vyvést z rovnováhy. Jo, to je něco, co umějí naše děti s ženou taky. Zvlášť prostě, když ona je mnohem blíž, je na ně fakt napojená a nemá takový nadhled třeba jako já, když tam nejsem a já pak ty jejich manipulace vidím a tak. Pomohlo druhé dítě. No, to je taky takové řešení druhým dítětem, vyřešit problémy s prvním dítětem. To je něco jak ta školka asi trošku. Jo. A tohle je třeba taky věc u těch prvorozených dětí. Ty prvorozené děti jsou prostě nějakým způsobem postižený, pokud jste někdo z diváků, kdo jste prvorozený, můžete to nějak reflektovat. A ty prvorozené děti jsou postižený tím, že se ty rodiče vůbec učí to rodičovství a procházejí brutální změnou svého života a svého vztahu. Jo, nás první dítě s ženou taky strašně změnilo a to druhé dítě už bylo v tomhle strašně jednodušší. Bylo spoustu věcí, všechno už jsme jako znali, strachy zmizely, nějaký rutiny už byly prostě zajetý, i ten starší prostě si pomáhá s tím mladším a tak. Je to fakt totální jako změna. Jo, ale zase je důležitý prostě si tohle nevyčítat, prostě to starší dítě je tenhle ten takový průvodce tou změnou toho života, ale to je pak třeba odolnější to dítě, ale proto jsou podle mě ty nejstarší děti tohle, tímhle tím můžou být hodně ovlivněný, je to prostě tak, no. Jde dítě k adopci, si uživěj života bez dětí, prosím, no, to je po dvou letech už, jakoby tohle by bylo ještě horší pro ty děti, to už si myslím, to je zajímavá otázka, jestli by tomu dítěti bylo líp někde v adopci, než s tou mámou, podle mě rozhodně ne. I když ta máma je takováhle prostě depresivní a nějaký psychicky prostě jakoby na tom těžce, tak prostě to dítě už k němu má jakoby vztah a pokud ho prostě kojila a mají prostě spolu nějaký jakoby kontakt, tak prostě tak to je její máma a nic lepšího prostě být nemůže, i když ta máma není prostě ideální. Tak nezlob se na mě, ale pokud nemáš IQ houpací plně, tak snad víš, že tvé chování není normální a je to na vyhledání pozice, pomoci. Tak ti nevěřím, že jsi tak bezraná, pokud nejsi mega sobec. Takhle se chovat k malému dítěti, litovat tě nehodlám. Tohle je trošku drsný, ale podle mě to reflektuje to, snad nepotřebuješ, aby ti tady x lidí řeklo, že máš psychický problém a potřebuješ odbornou pomoc. Jo, a to je právě to, že ty lidi to oni fakt nemusí vědět, protože přesně okolo toho mateřství vládnou tyhle ty mýty o tom, jak je to prostě, jak to má být v pohodě. Nikdo těm matkám neřekne, že s tím může být takovýhle problém a jak to případně mají řešit. Chodit za nějakým psychiatrem nebo psychologem je prostě těžký, jo, je to takový stigmatizující. Stejně tak to řešit třeba s tím partnerem, jakoby přiznat nějakou slabost, zvlášť když to partnerství může být taky nějakým způsobem prostě divný, jo, a ten vztah jakoby divný. Tohle je taková jakoby. No, prostě řešit problémy na internetu, no. Prober se a začni se ke svému dítku chovat pěkně. Vůbec si ve své sobeckosti neuvědomuješ, co mu způsobuješ za trápení, co mu dáváš do života. Dítě potřebuje cítit lásku, jinak je nešťastné a smutné. A ty bláho, mě z tebe fakt na nic. No, jasně. A to je zase takový ten mýtus, že jde jenom o to dítě, když se to dítě narodí, jo, uvědomuješ si, co způsobuje zatrápení a co mu dáváš do života, ale jakoby co zatrápení má ta matka a co to dítě dává do života té matce, to se tady neřeší. To je právě to, jak by ty děti měly fungovat v tom životě těch rodičů, že ty děti by vám neměly ten život prostě ukrást, jo, měli byste mít čas prostě nějakým, ne čas na sebe. Ale hlavně byste si měli chovat tu svoji osobnost a být k tomuhle upřímný a nedělat všechno kvůli tomu dítěti a snažit se to dítě nějak ho jako na sílu vychovávat. Prostě buďte sami sebou, jo. A rozhodně nepřijímám to, aby někdo říkal, že všechno pro dítě a to ten rodič má prostě jakoby nějakým způsobem potlačit, protože když je ten rodič potlačený, nešťastný, tak se to právě projeví v té výchově.
A mě by správný rodič by měl myslet hlavně sám na sebe, aby byl v pohodě, protože pak to přenese na to dítě. A stejně to dítě nejvíc učíte svým vzorem, jak se chováte, a ne tím, co mu jako tlačíte do hlavy, když to je třeba z nějakých knížek, na to dítě kašle a bude se chovat podle vašeho jakoby vzoru. Tady někdo reaguje na tenhle komentář, že je prostě špatný. Tady někdo píše tak dlouhý příspěvek o tom, že to zase, jo, tady jakoby hodně ty ženský jakoby s tím soucítě, jo. Že tady dospěla závěru, že potřebujete odbornou pomoc, ale určitě trpíte depresemi, to je zase nějaký ten tvůj psycholog, ale jako vypadá to tak, no. Takže prostě snad se s tím nějak poradí, no. Tak těch. Tady řeší, jestli psycholog nebo psychiatr, to je přesně to, že na konci, že ten psychiatr je o nějakých lékách spíš, jo, ale i tak se to jak dá řešit, no. Tak to je ten příspěvek, já už to nebudu dál nějak rozebírat, jo. Ještě jsem chtěl dělat jednu věc, jo, protože to je to hlavní poselství a o čem to celý je, že to prostě mateřství je dneska prostě opředený tím mýtem, jak každá matka má být skvělá a jak se všechno má tomu věnovat tomu dítěti a že ty děti se mají dobře. Já se slyším dneska, když jsem hledal tenhle článek, když jsem neměl po ruce ženu, abych si ji zeptal, to našla, pak mi to řekla. Tak jsem dal do Google, nesnáším své dítě. Jo. A teďka tady bylo brutálně moc. Jsem stekla, nesnáším své dítě, to je psychologie.cz, emimino, žena jim, pomoc, nemám ráda své dítě, nenávidím své dítě, pro ženy, šokující zpověď, nenávidím své dítě, mám dítě, lituji toho, modrý koník, proč některé matky nesnáší své děti. Takže, to mi trošku doběhlo, jo, ale to je jedno, jo, já nevím, jak to moc lidi vědějí, nevědějí, jo, nebo jak to vidí třeba chlapi, ale viditelně tohle je věc, která není zas tak úplně už tabuizovaná, už se o tom začíná mluvit, jo. Proto já o tom taky vlastně mluvím, protože jsem o tom taky tehdy čet, respektuji nějaký článek o tom, jak jsou matky nebo ženy, které ani nechtějí děti. A pak jsem asi někde zahlíd tyhle ty názory o tom, že nemají ty ženský rádi svoje děti. Jo, ale i z toho příspěvku je vidět, jak když ta ženská prostě žije v nějaký tý ponorce, se s tím jako neporadí, protože neví, jako nikdo jí to prostě neřekl, jo, a že by si to našla někde, asi to mohla zkoušet googlit, ale to jí taky jakoby nepomůže, no, a zvlášť člověk, který je už nějaký, jakoby, až psychicky na tom špatně, jakože už v nějakým, jako klinickém stavu, nějaký depresí, tak takový člověk prostě asi už se na to dívá fakt, jakoby, tunelově, no. Takže to snad to spěje k lepšímu, snad, jakoby, se zase vrátíme trochu k něčemu přirozenému a pochopíme, že jakoby milovat bezvýhradně své děti, že to je takový trošku jako mýtus, jo? Že to je prostě, to dítě je takový trošku nějaká invaze do vašeho života a je potřeba najít v tom nějakou rovnováhu. No. Tak jo. To by bylo k tomu videu všechno, je teda super dlouhý, to jsem úplně nechtěl, ale to je jedno, na to jsme zvyklí. Pokud tomu máte co říct v komentáři, tak určitě můžete, jestli s tím máte nějakou zkušenost, těch myšlenek jsem tady řekl víc. Hlavně jsem chtěl zdůraznit jakoby právě ten mýtus toho, že je bezpodmínečně nutná jakoby ta bezvýhradná láska k těm dětem, je to prostě hodně, hodně krát často náročný. Myslím si, že nejvíc tomu pomůže právě ať už ten partner, nebo prostě nějaká třeba rodina, nebo někdo další, nejhorší je právě ta ponorka. Jo. A může pomoct i to další dítě paradoxně, nebo dítě ve školce, který vám najednou dodá trošku nějaký volnosti. Jo. Nejtěžší jsou prostě ty začátky, ať už to 6 nedělí, nebo ty první měsíce, kdy to dítě je takový jenom odkázaný na vaši pomoc, je to vaše první dítě, vy se s tím nevíte rady a nikdo vám s tím moc neporadí, nepomůže. No. Je to pak, může to být hodně těžký. No. Ale přitom se to vyobrazuje to mateřství jako prostě taková jakoby krásná, důležitá a jednoduchá věc a nemluví se prostě o těch negativech. To je vždycky o všech věcech by se měly mluvit jako o pozitivách, tak i o negativech celý prostě šíři a ne z toho dělat nějakou dá se říct, ideologii mateřství. Tak jo, tak to je všechno. Díky za dokoukání. Pokud se vám to líbilo i přes tuto horší kvalitu, tak hoďte like.
Případně se můžete podívat na moje další videa z playlistu o výchově, o dětech a tak. Mám tam i to video o tom, o našem porodu, dal jsem ho i do popisku tohoto videa, tak se můžete podívat, kde mluvím o tom, jak jsme prožívali jakoby první dítě porod. A snad se k tématům o dětech se brzo vrátím, už jsem se tomu dlouho nevěnoval. Tak jo, to by bylo všechno, dáme si nakonec ještě znělku a potom vám řeknu něco ještě v outru. Tak jo, něco k tomuhle videu. Já to točím takhle špatně, protože za prvý to točím na OBSko, z kterého občas streamuju. Tak jsem chtěl vyzkoušet nový mikrofon, co tady mám. Trochu jsem to tady ladil s filtrama a tak, no a protože to je přes to OBSko, tak natáčím tady přes webkameru tohohle notebooku, která je mizerná. Ale pokud se mi to takhle zalíbí, nebo budu chtít streamovat třeba z domu, což jsem i nějak vždycky plánoval, nebo myslel jsem si na to, tak pořídím nějakou lepší webkameru a možná nějaký světlo, aby to bylo lepší. Takže snad to je celkem použitelný, nějaký filtry jsem na ten zvuk nasazoval, aby to bylo dobře slyšet, tak snad to zafungovalo. Tak jo, tak se mějte.